Kapitola 0 až 20 a. strana 3, cvičení 3. Přečteme si zadání. Prohlížej, na piščárky a napiš kroužek okolo čísla 16, 17, 18, 19, 20. Tak, prohlížet. No, dívám, některá čísla jsou špatně napsaná. Takže ta budeme škrtat na piščárky tohle není žádná čtyřka, tohle ani dovítka, ale tady je jednička blízko šestky vedle sebe zapsaná dobře 16 je správně. Tohle není jednička, jednička vedle sedmičky, 17. Není dobře, není dobře, není dobře. To taky není dobře, taky není dobře. A tady je dobře, osmnáctka, devítka není žádná, takový neexistuje, taky ne, taky ne. A tady vidím správnou devatenáctku, nic, nic a tady vidím správnou dvacítku. Já si myslím, že tohle není nic těžkého, ale musíme být pozorní. Takže v druhém řádku vyhledávejte mezi barevnými číslicemi sami.